Díváte se na Spravodajský týdeník s datem 23. října. Dobrý den. 12. až 16. října proběhl ve Studénce týden seniorů. Týden plný nejrůznějších aktivit, přednášek a koncertů. Mohli jste vidět jména, jako jsou Petr Havlíček, Josef Klíma nebo duo Eva a Vašek. Týden seniorů začal pondělní prezentací sociálních služeb ve městě a pokračoval besedou výživového poradce Petra Havlíčka. Jak on sám tvrdí, zdravý životní styl je téma, o kterém se neustále hovoří, ale lidé na to často neslyší. Já si myslím, že u seniorů je to spíše o tom, aby vlastně i zbytek jejich života byl kvalitní a to, co si třeba neužili v tom produktivním věku, to znamená právě dostatek odpočinku a nějaké zážitky, tak aby si to užili aspoň v tom zaslouženém důchodu. Takže samozřejmě seniori jsou pravděpodobně i cílová skupina lidí, kteří by měli žít trošku zdravěji, ale pokud v něčem fungujete 60 let, tak se ty stereotypy potom mění velmi obtížně. Navíc je tam ještě zakořeněno to, že zdravé jídlo je drahé a řada seniorů v podstatě nemá dostatek finančních prostředků na to, aby si opatřovala zdravé jídlo. Je tam takový ten bludný kruh vlastně v tom, že zdravé rovná se drahé, nicméně pokud by i ten senior pochopil, že když si to jídlo připraví, připraví si ho ze surovin, připraví si ho kvalitně, takže to ve finále možná vyjde i levněji. Týden seniorů pokračoval přednáškou zdravotní sestry záchranné služby Jarmily Bartoníkové. O tom, jak být sám sobě doktorem, povídala návštěvníkům knihovny. Středa patřila tvořivému dopolední, každý si mohl sestavit vlastní rámeček na fotografii ve sportovním centru Zimák. Jednou z hvězd, která zavítala do Studénky, byl známý český žurnalista a spisovatel Josef Klíma. Ten přednášel hned dvakrát, poprvé pro žáky základních škol a podruhé pro širokou veřejnost. Většinou se ty otázky opakujou. Velmi často se ptají, co si myslím o legalizaci marihuany. A skoro vždycky se ptají na kájinka. Skoro vždycky se ptají, jestli po mně někdo šel, jestli se mi mafie chtějí pomstit, jestli mě někdo chtěl zabít. A ptají se taky teď často na uprchlickou krizi, jako co si myslím o uprchlíkách, jestli nějakým způsobem nás to ohrožuje podobně. Týden seniorů zakončilo duo Eva a Vašek, které se po třech letech vrátilo zpět na pódium Dělnického domu. Skalní fanoušci si v jejich repertoáru našli i staré šlágry a nechyběly ani nové pecky. Na celý rozhovor s duem Eva a Vašek se můžete těšit v jednom z dalších dílů hudebního magazínu. Ve spolupráci SAK Studénka a základní školy Slunečnice proběhl v úterý jubilejní 10. ročník studéneckého kapříka. Přes 200 návštěvníků bavil téměř celé dopoledne Pavel Novák mladší a nechyběl ani klaun Pepíno. 215 malých i velkých a hlavní host Pavel Novák. Tak to vypadala letošní účast jubilejního 10. studéneckého kapříka. Protože už je to 10 let, takže je to taková zaběhnutá akce. Obesílám samozřejmě vždycky všechny v září. Ale taky se může stát, že se někdo přihlásí sám, což jsme velmi rádi. Já jsem ráda, že teda se hlásí, protože to svědčí o tom, že Kapřík je oblíbená akce, že se jim tady všem líbí a že chtějí přijít třeba i příští rok, na což už se mě samozřejmě ptali. Hvězda letošního Kapříka Pavel Novák svými písničkami pobavil všechny přítomné a návštěvníci si to náležitě užili. Mně se líbilo, že to byl Pavel Novák, že to byl skvělý lidé a že to atmosféra byla super tady. A my jsme tady užili, je to tady krásný po desátý. Je to tady báječné, jsou sami lidi. Jo, dobré, jo. Já jsem spokojený, jsme tady už po několikáté, dobré to je. A i pan Novák byl super. Pořadatelé už připravují další ročník studeneckého kapříka. Akce pro mentálně a sluchově postižené lidi proběhne v příštím roce, a to 25. října. Máte rádi Halloween, strašidla, příšery a bojíte se rádi? Pak byste si neměli nechat ujít druhý ročník akce Čarodějné ohně. Letošní rej strašidelných bytostí se uskuteční v pátek 30. října v areálu Zámecké zahrady a Jarošova statku. Přijďte si se svými ratolestmi projít strašidelnou trasu plnou nástrah a temných zákoutí, podívat se do jindy nepřístupných míst zámku a občerstvit se v krčmě zámecké ježibaby. Čarodějné ohně na zámku a Jarošově statku začínají v 17 hodin.
Od 1. listopadu dojde ke změně provozovatele podtlakové kanalizace v Butovicích. Město Studénka ji bude od tohoto dne provozovat svým jménem a na svůj náklad. V souvislosti s touto změnou bude nutné uzavřít nové smlouvy o dodávce vody a odvádění odpadních vod. Vedení města vás tímto žádá, abyste se v rozmezí od 2. listopadu 2015 do 1. ledna 2016 dostavili k podpisu nové smlouvy. A to buď na středisko čistírny odpadních vod ve Studénce na ulici Poštovní, nebo do společnosti zásobování teplem Vsetín na Tovární ulici. Více informací najdete na webových stránkách města. Od pondělí 2. listopadu si budete moci zakoupit vstupenky na 3 předvánoční akce, a to konkrétně na další ročník Fashion Show aneb Ženy v akci, vánoční koncert tamburašského souboru Brač a poslední tančírnu v letošním roce, kde hostem bude cymbálová muzika. 29. října se v knihovně na sídlišti můžete seznámit s vykládáním lidského osudu z palmových listů. V nich staří Indové zachytili osud společnosti i některých jednotlivců a uchovali je pro budoucí generace. Přednáškou vás bude provázet inženýr Pavel Krejčí, který sám Indii navštívil a s místními vykladači těchto starých textů se osobně setkal. 3. října pro vás knihovna na sídlišti připravila další cestopisnou přednášku. Dominika Somerová a Martin Hessler už v dubnu představili Bosnu a Hercegovinu a tentokrát přijedou povídat o Makedonii a Kosovu. Přednáška začíná v 5 hodin odpoledne. Třináctého října se v městské knihovně uskutečnila přednáška nazvaná Dvě tváře Íránu. Celou akcí návštěvníky provedl cestovatel a spisovatel Jiří Sladký. Ten Írán navštívil již 12krát, svůj zájem přitom věnoval především historii země, jejím tradicím a šítským rituálům. Přednáška nabídla pohled na dvě tváře Íránu a na to, jak se liší jeho veřejná soukromá sféra. Spisovatel Jiří Sladký tyto dvě roviny íránské společnosti popisuje. Přednáška je věnovaná takové směsi dvou pólů Íránu, to znamená té stránky oficiální, sakrální, to znamená duchovní, protože je to teokracie, islámský stát, tedy stát, kde vládne duchovenstvo šítské, a vedle toho ten přední život, takže je to zákulisí. Jiří Sladký se rozpovídal o tom, jaké je postavení šítské podoby islámu v rámci okolních států a kultur a zda místní náboženství projevuje nějaké tendence o rozpínavost. Je třeba říct v souvislosti s Íránem, pokud mluvím za Írán, protože nemohu samozřejmě mluvit za islám obecně. V Íránu je šítský islám a nemyslím si, že zrovna tento druh islámu, který je menšinový a který má sám co dočinění, aby se uhájil proti té většině sunitů, kteří se na ně dívají, na šíty, jako na něco méněcenného, dokonce jako na bezvěrce, tak on nemá rozhodně ambice nějak zasahovat. Šítský islám je postaven na mučednictví a lidé tady tento fenomén stále přijímají jako součást národní identity a právě protože jsou menšinoví, tak se cítí být ohroženi a cítí se být jako být proti všem. Ale samozřejmě sunnický islám a zvlášť jeho odnože, které pocházejí ze Saúdské Arábie a z takovýchto ortodoxních zemí, ty vyvolávají určité snahy o nápodobu a pak jsou určité bojůvky a skupiny, i třeba celé komunity, které ortodoxní islám tohoto typu tvrdě prosazují. Írán představuje pro cestovatele zajímavou cílovou destinaci. Místní kultura má silné historické kořeny. Návštěvníkům se otevírá jinde nevídaná nabídka tradic. Z hlediska hrozící kriminality a přívětivosti obyvatel lze přitom Írán dle Sladkého hodnotit cestovatelsky spíše přívětivě. Ty místa, kde to nebezpečí mohlo hrozit, nevyhledávat. Ale je potřeba říct, že ta kriminalita v Íránu je, řekněme, o řád menší než v evropských zemích. Tam, kde cestují turisté, tak jsou určitě častěji okradení než v tom Iránu. Irán je především historicky velmi silná země, která byla kdysi říší a i dnes má ambice být regionální velmocí. A ta její kultura, prostě ta historie se promítá právě v kultuře a v té tradici. Takže to, co je tam, nevidíme jinde, tam se dostaneme do úplně jiného světa, což mě úplně nadchlo, že tam lidé žijí jinak, ale není to třeba Indie, kde je prostě všechno možné, tady je to přece jenom trošičku bližší našemu vnímání a zároveň lidé jsou tam úplně jiní než v Evropě, snad je to tím, že tam ta civilizace tolik nepokročila, myslím tím ta komercializace, takže jsou velmi přátelští, přívětí, pohostinní a
i to byl důvod, proč jsem se tam tolikrát vracel. Zájemcům o bližší informace týkající se této problematiky mohou být nabídnuty dvě knihy autora. První z nich se zajímá o kulturu opia, která je už od nepaměti společensky tolerovanou záležitostí. Ta druhá je věnovaná duchovnímu rozměru místního islámu. Na závěr se podíváme na několik výsledků ze sportu. Stolní tenisté Ačka odjeli v sobotu 17. října na stoly do Svinova, odkud si dovezli výhru 10-7. Se stejným skórem bodovali také ve Vratimově a z 19 body si po čtvrtém kole soutěže drží třetí místo v tabulce divize mužů. Bčko doma vyhrálo 17-1 nad Bílovcem, Cčko prohrálo s Mořkovem 8-10 a Dčko nezvládlo zápas v Příboru 17-1. Studénečtí hokejisté si stále drží skvělé tempo a v sobotu 17. října vyhráli pátý zápas v řadě. Velmi vyrovnané a napínavé utkání v Orlové rozhodl za stavu 4-4 až v samostatných nájezdech David Čáň, který svou střelou zařídil Studéneckým výhru 5-4 a další tři body za vítězství. Po skvělé sérii zápasů se Studénka vyšplhala na první místo tabulky. Ani fotbalové družstvo mužů si o víkendu nevedlo špatně. V zápase proti domácímu Pustějovu naši hráči bodovali a domů si dovezli výhru 3-2. Dorost už ale tolik štěstí neměl a s Vratimovem prohrál 1-3. Zápas žáků s Trojanovicemi Bystré se nakonec obešel bez branek. Úplný závěr zpráv bude patřit házené. Naši muži odjeli 17. října na zápas do Nezvěstic, odkud bohužel odjeli s porážkou 13-15. O den později se utkali na hřišti Timákova, kde rovněž prohráli. Timákov Studénka 21-14. Poslední zápas odehrají naši házenkáři s týmem NH Brno už tuto neděli 25. října. To je od nás vše. Díky za pozornost.